Děkuji. No, já se omlouvám, že nemám PowerPointovou prezentaci. Takže vám ale jako to je jedno, tak budete prostě koukat do mobilu jako stejně, ale nebo mohou organizátoři pustit něco, kdyby to bylo jiný, tak to bylo lepší. Ale můžete koukat do obrázky. A já zkusím mluvit co lepší, abychom dohrali to spoždění, ale já jsem vlastně chtěl, protože se to nestihlo diskusi navázat, takovou úvodní poznámkou, která se týká nejen filozofie, ale potažmo myslím dalších humanitních oborů, na to, co ale tady za dopoledne a na to, co se objevilo v diskusi, a to je jako, jak je to vlastně s tím Hegelovým hodnocením svobody v současném světě a za rolí administrativy a určitý byrokratizace a zavádění řádu společnosti, včetně jejich intelektuálních úkonů, s tím, že to, co já bych jenom chtěl říct na okraji, něco, co jako v podivu nezaznívá úplně moc v diskusi, jako dějina filozofie, protože to většinou lidí moc nezajímá. A to je to, že Hegel měl vlastně jednoznačně pravdu, nebo alespoň doteď se to potvrzuje. Ono s tím, jak se budou vyvíjet rozpočty třeba na školství, se to může znova změnit. Ale zdá se, že vlastně ten jeho model jako funguje od opravdu 19. století, postupně během 19. století, se prosazuje s tím, že jenom stručně dějinám filozofie, že to je budobožou první jako veřejné instituce, na kterých se učí filozofie a které jsou založeny jaksi ze shora, jsou některé filozofické školy v římské době, kdy v Aterách zanikly ty původní a určitě nevím, kdo z Císařnedra, nebo někdo jiný z Císařů se rozhodne, že založí v Aténách obnoví 4 hlavní filozofické školy, platonskou, aristotelskou, stou a epikurejce a jmenuje tam příslušné filozofy, aby to učili a posluchači, kteří o to mají zájem, oni jdou do Aténa a navštěvují ty 4, jsou to vlastně 4 malé univerzity nebo 4 katedry, ale to mají nějakou, kde to nějak funguje, tak je to přestane bavit. Ale je to osobní iniciativa panovníka. A vlastně něco jako prostě státem subvencovaný výzkum filozofie na tož jiných humanitních je tam věc, jako neexistuje až do moderní doby, protože univerzity fungují na poměrně jiném jako modelu. Navíc drtivá prostě většina těch velkých filozofických postav z moderní doby, řekněme od konce středověku a renesance až do 19. století, kam je velká výjimka, ty, které my dneska čteme, tak nejsou jako profesionálové, to jsou lidi, kteří buď to mají peníze od rodiny, jako dekát, takže ráno spějí, pak pár hodin pitvají a potom si napíšou něco jako o filozofii, anebo se musí seriózně živit, což jako je případ Spinozy, Leibnice a spousty dalších. A teprve v 19. století vlastně přichází filozofie na univerzitu, která se zároveň mění opravdu ve státní instituci a od té doby to trvá. My můžeme protestovat proti všemu, čemu chceme, ale všichni, že ti autoři, kteří tady padali ty jména, Deleuze, Foucault, Derrida, Lyotard, jsou fonctionnaires, což je český státní úředník. To jsou státní úředníci, kteří netrávili ani minutu svojí kariéry jinak než ve státní službě, tak jako my. No, my nemusíme jako dělat nic jiného, než dělat svoji práci, za kterou jsme státně placeni. Jako má to spoustu výhod, nevýhod, je to spousta problémů, my jsme vlastně dost, nikdo nás nemá rád, ale jako oproti jako lidem, kteří žili dřív a věnovali se těmto profesím, máme samozřejmě jako strukturně úplně jinou pozici, než kterou ta doba, řekněme, předchozí jako by měla. Čili z tohohle hlediska já myslím, že jako ta hegelizace svým způsobem jako by splnila. No. A je třeba říct, že jakkoliv jsem necítil nikdy nějakou jako citovou příchylnost třeba ke státním strukturám jakéhokoliv typu nebo k něčemu podobnému, tak to, že jako stát je ochoten vydávat celkem bez problémů si finance a podporovat všechny typy činnosti, které podporuje, není jako by samozřejmě, to nebylo vždycky, velmi pravděpodobně to znova nebude po nějaké době, jako, není to jako jistý, což neznamená, že bude konec filozofie ani všeho jistě, ale žijem v určitý době, kterou myslím, Hegel vlastně jakoby vystihuje, nebo vidí ten trend, který samozřejmě z jeho hlediska je velmi
velmi jako pozitivní, já myslím, a z našeho teda myslím čistě prakticky v zásadě taky no, lepší něco než nic prostě. Čili to jenom k tomu, že vlastně je to poměrně zajímavá jako stránka ty problematiky, protože i to, co Teresa říkala, jako politické moci a její určité interiorizace a všechny tyhle ty věci, třeba Foucaultovy analýzy, které to znáte, nebo Foucaultovy analýzy ze 70. let jako předjímá vlastně překvapivě, těsně přesto, že Foucault není v téhle souvislosti zmiňován, ani Foucault ho nezmiňuje, protože není jako košer, jako v určitém kontextu tu chvíli jako společenství. Čili je to myslím něco, co je poměrně významný a patří k vývoji ty institucionální racionality, kterou já od této chvíle ponechám stranou a postupně bych se vrátil do doby, kdy žádná institucionální racionalita neexistovala, protože neexistovaly instituce odpovídající tomu, co já bych chtěl jenom velmi stručně vlastně připomenout té zejmě. Už vím, že se nesmím popírat o řečnický půl. Já jsem jenom chtěl připomenout, že samozřejmě to celé spektrum jako tematizace racionality v současné filozofii je opravdu mnohem širší, než to, co tady může vůbec jakoby zaznít. A já bych v něj vybral jenom extrémně vlastně malý segment s tím, že je to vlastně něco spjato s dějinami otázky, do jaké míry racionalita navazuje na náš běžný jaksi smyslový a imaginativní život a na všechno, co s ním souvisí, a nebo do jaké míry k němu vlastně přistupuje do jisté míry z jakoby kritického vnějšku, jestli se to tak dá říct. Čili tím, já bych zkrátil dlouhé úvody, místo nic jsem mohl řekl něco pěkného a čtvrtivého o Hegelovi, a pustil bych se vlastně do toho s tím, že já jsem se rozhodl vrátit jako k počátkům a představit dva různé pohledy na racionalitu z tohohle hlediska. Nebudu mluvit o krizi racionality, ono v těch textech, o kterých mluvíme, nepoužívají výraz racionalita, neexistuje, to je odtud racio, je to až moderní výraz. A krize racionality je fakticky jakoby pleonasmus, protože jako krizis je rozhodování, klidně je rozhodovat, čili to je to, k čemu používáte rozum, podle některých autorů ještě smysl, čili mluvit o racionalitě znamená mluvit o krizi v původním slova smyslu. Čili tohle já bych to nechal stranou a vrátil se k textům, které jsou znova výhodné v tom, že nemají vlastně žádný příliš speciální žargon, který se týká třeba současné kognitivní psychologie a příbuzných oborů, které mají jistě jako důvody k tomuto žargonu používat, ty starý autoři používají jinýho, ale je pro nás odstupem času a je vlastně v tím smyslu intuitivněji názornější. S tím, že já bych přece jen na doklad té kontinuity současné a staré debaty připomněl alespoň jednoho významného zástupce, jehož si můžete přečíst i v češtině, a který opravdu připomíná ty staré debaty velmi silně, ta kniha se stala bestsellerem a byla přeložena i do češtiny. Je to kniha izraelského psychologa Daniela Kahnemana, která se jmenuje Český myšlení rychle a pomale. Vyšla česky 2012 s tím, že stejně jako starší myslitelé, Kahneman nabízí teda svůj obraz lidské mysli a taky se ptá, zda ji můžeme nějak jejím racionálním rozměrem vylepšovat nebo pracovat s ní, a přitom vychází z rozlišení toho, čemu říká dva systémy, a to hodně zjednodušuju, tohle tam je, s tím, že ten první systém je odpovědný za vlastně rychlé, intuitivně prováděné a emocionálně zabarvené úsudky, které probíhají víceméně automaticky na základě asociací a nemáme je příliš ve své moci. Naopak ten druhý systém, který je ten pomalý, je vědomým uvažováním, které bere v úvahu různé parametry, včetně kauzálního rozměru dějů, které se s nám přicházejí, a reflektuje přitom stavy naší mysli, s tím, že ten problém, ke kterému potom Kahneman dochází, je opravdu ten nejklasičtější možný, jak to přijde, že to naše jakoby hlubší, základnější, běžně vzato racionální myšlení nedokáže ovládat to myšlení rychlé a intuitivní. A však je ohledu myšlení z kanonu a hlediskou jako slepé a většinou chybné. Čili jak to přijde, že se teda nechováme, nevolíme racionálně, když při vyšším pohledu se zdáme být metaforicky řečeno nějak niterně racionálními bytostmi.
já bych tuhle chvíli Kahnemana opustil, protože jenom nastal problém, já ho ještě zmíním. A předběžně bych shrnul dvě staré odpovědi na tuhle otázku. A ještě je potřeba říct, že ty odpovědi, tak jak je představují v té úplně školní podobě, platonská a stoická, nemají úplně stejný status. Ta platonská odpověď nabízí model, který se jaksi v reakci na mnohost a rozmanitost dějů v lidské mysli uchyluje určité personifikaci těch všech úkonů a dějů, pro které většinou Platon nenachází přímo obdobu ve světě mimo člověka. Prorozumíme Platon, jak vidíme, má svoji obdobu jinde, ale některé z těch hlavně řekněme emocionálních, fyziologických současných procesů jsou poměrně typicky lidské. Naopak, stoikové jsou myslitelé, kteří vycházejí z poměrně jednoznačné fyziky lidské mysli nebo lidské duše, a ta fyzika se nijak neliší od fyziky vnějších a okolních dějů. Tenhle kus dřeva a moje mysl jsou samozřejmě poslušní stejných látkových zákonů a vycházejí ze stejných pravidel své kompozice. Čili zároveň platí i pro ně, ale pro ně také platí, že přece jen existuje určitá konstelace, kterou lze označit za lidský rozum, která je nějakým způsobem specifická pouze a jedině pro nás. Já bych začal Platónem, to schéma je starší a mnohem taky asi známější, protože má nebo mělo vždycky velmi široký kulturní dopad. My máme řadu jeho podobných dialozích, ta asi nejčistší a nejjasnější je přítomna v Platónově postavě. Já bych se soustředil na jednu stranu toho textu, tohle řada z vás ji zná asi dobře. Je to ze čtvrté knihy Ústavy 439 až 40, s tím, že východiskem této strany je otázka, jak může docházet k tomu, že my v naší vlastní duši a mysli, tak jednak budeme říkat, shledáváme zcela protichůdná hnutí, přičemž zároveň podle tohoto textu musí platit té historicky první formulace zásady sporu, že jedna duše nebo mysl nemůže chtít v přesně tuté škvíli a v přesně témže pohledu určitou věc a zároveň její opak. Zároveň ale konstatujeme, že jako lidské bytosti věci zároveň chceme a nechceme. Například, to je příklad z textu, máme chuť se napít, já to říkám takhle neurčité, aby to vezmeme hezky, máme chuť se napít a zároveň se zdráháme. No, závěr je jasný, pokud to zároveň chceme i nechceme, nemůžeme mít pouze jednu duši nebo mysl. To je jediné, co z toho logicky plyne, máme tedy více duší nebo části duše, když jedna chce jednu věc a ta druhá, její opak, duše a část duše, Platon užívá obojího a obojího vyjádření. Každá z těch částí má přitom svůj cíl a má v tomto smyslu svoji racionalitu. Jedna má své důvody být, druhá má své důvody nebýt. Čili není to vlastně z hlediska čistě logické struktury polarita rozumu a nerozumu. Ta se z tohohle rozvrhu stane vlastně až tehdy, když se tam objeví nějaké normativní hodnocení. A je to hodnocení předmět, po němž ty části duše touží. Čili jakmile řekneme, že jedna část se chce za každou cenu napít, i když nám to škodí, zatímco druhá část ví, že dobré pro nás bude nepít, můžeme potom říci, že jedna z těch složek je rozumová, to je ta, která nás odrazuje od toho, co pro nás celkově nebude dobré, než to ta druhá je, jak říká Sokrates, složkou nerozumnou a žádostivou. Otázkou samozřejmě zůstává, odkud se tohle předpokládané hodnocení bere. Protože zdroj našich hodnotových postojů vlastně zřejmě nemůže být jasně odvozen ani ze samotného rozumu, ani ze žádosti. Obojí je, jestli se to tak dá říct, do značné míry hodnotově indiferentní. Rozum konstatuje, to pro mě špatně dopadne. Protože jako rozum dojde k tomuhle závěru, ale tím, jakožto rozum v podstatě sehrál svoji roli, stejně tak žádost ví, že se chce za každou cenu nabít, a proto, kromě jiných důvodů, teda taky proto, aby se nenastala jenom rovnováha těkou těch hnutí, za které nebudeme dělat vůbec nic. Proto se duši podle Platona objevuje ještě vlastně třetí složka, která to napětí odblokuje a nějakým způsobem rozhodne, co z toho se stane. S tím, že
v tom úplně elementárním modelovém příkladu ta složka potom vede k postulování té třetí takzvané vznětlivé části duše, která vlastně velmi spontánně sama hodnotí situace a klasifikuje je jako něco pro nás dobrého nebo špatného. S tím, že já bych přečetl alespoň jeden citát z toho textu, který ilustruje na příkladu, který uvádí Sokrates, jak tato další složka duše působí. Je to známá historka o muži jménem Leontios. Leontios vracuje se z Pirea po nižší straně zdi a zpozorovat, že tam na popravišti leží několik mrtvol, měl chuť se na ně podívat. Ale na druhé straně současně cítil odpor a odvracel sám sebe od toho. Chvíli prý sám se sebou bojoval a zahaloval si obličej, ale konečně přemožen žádostivostí, rozevřel si násilně oči a přiběhl k mrtvolám zvolal. Tu máte zatracenci, nasyťte se toho krásného divadla. Tahle pasáž je často citována v dějinách estetiky z různých důvodů pro jako atraktivitu, ne obsahové z nich. Vyjevu s tím, že toto vyprávění připomíná roli tedy toho, co Sokrates označuje odtud za vznětlivost nebo jednoduše za hněv, abychom to nekomplikovali, což je vlastně morální faktor, který se tady staví proti žádosti, byť v daném případě prohrává, jak vidíte. Nicméně ten pohled na mrtvoly nevede ke kýženému uspokojení, protože Leontios zároveň bude rozčílen z toho, že se vlastně nevyřeší na ně nedívat. Z čehož také plyne, že pro Platona, to je extrémně optimistický názor, je hněv, nebo ta vznětlivá část duše, v patrně většině příkladů jakýmsi významným morálním spojencem rozumu. Je téměř se dá říct stroje našeho citu pro spravedlnost, je zároveň podnětem opravdu na základě tohoto citu nějakým způsobem jednat. Čili prakticky působící racionalita má hodně zjednoduše řečeno svůj základní údorys ve společenství rozumu a vznětlivosti, které je nějakým způsobem pro člověka přirozené. To, co je ale důležité, to je to, proč o tom mluvíme, je to, že nám to vlastně nabízí si tematizaci racionality v souvislosti boje nebo zápasu v našem vnitru, v naší duši. V tomhle zápase je rozum vlastně v neustálém ohrožení a neustále musí o svoje postavení bojovat. S tím, že to můžeme udělat už jenom dvě poznámky. Za prvé to platonské pojetí opravdu je velmi široce, jaksi vlivné kulturně a dlouhá řada textů je přímo nebo různě zprostředkovaně vlastně ohlasem o Prudenciovi psychomachie a zápasu cností a nečestí a celé další středověké tradice, až po podivný případ doktora Jekylla a pana Hyda u Stevensona najdete vlastně ohlasy tohoto pojetí jako definice v rámci toho vnitřního boje. Jekyll a Hyde jsou vlastně nejbližší, protože zároveň, pokud jste ten text četli, tak si můžete pamatovat na jeho nejzajímavější pasáž, když se říká, to je podobně tomu jako u Platona, to je model, jako reálný hnutí v duši a těch hnutí je prostě neskočeně mnoho. Tak stejně tak pan Jekyll a doktor Jekyll a pan Hyde jsou jenom dvě z toho nesčetného množství postav, které se v tom člověku jakoby pohybují a střetávají, je to taky vlastně modelový střet. Čili je to něco, co známe běžně z literatury, z filmů a tak dále. A je třeba zároveň říct, že v tom původním platonském pojetí nerozumná žádostivost je pojata velmi vlastně široce a nevylučuje proto racionalitu, řekněme, instrumentálního typu. Tak jako opilec má nekonečnou variantu postupu, i když se domůže toho, o co mu jde ve velmi složitých situacích, není jako jednoduchá věc, seriózní práce, tak například do tohoto oboru patří veškerá finanční činnost pro Platona. Čili ekonomická racionalita je projevem žádostivosti, protože v ní jde o prostě maximalizaci nějakého zisku a podobně. Čili důležité znova je, že
to, co my z hlediska těch složek duše můžeme označit za racionalitu a neracionalitu, jsou zároveň vlastně stejně přirozené a původní součásti té duše a tím pádem celého člověka. Z čehož taky plyne, že samozřejmě si nerozum nebo iracionalitu lze ovládat, ale není možné ji vnítit, protože je v nás přítomna prostě původně. Tohle do jisté míry připomíná toho výše zmíněného Kahnemana, jenž to na ohledu teda dokonit, protože rozlišuje mezi naší doma jednoduše i naše dvě já s odlišnými zájmy a neustálým napětím, které my se snažíme obvykle marně vyřešit. Čili Kahneman se domnívá, že náš rozum vlastně není schopen způsobit trvalou proměnu našich tzv. Iracionálních žádostí. Maximálně můžeme doufat, že dokáže ovládat. A tohle je základní rozdíl proti druhé koncepci racionality, kterou já bych ještě chtěl zmínit a postavit proti tomu, a to je samozřejmě ta, která historicky první formulaci si dostává od starých stoiků, s tím, že znovu řečeno ve zkratce naše stoikové se domnívají, že naše čisté matková duše nemá žádné proti sobě stojící části. Je celá absolutně a bez výjimky racionální. Naše duše je rozum, který prostě nemá žádný protiklad. A všechno, co se zdánlivě rozumu vymyká, včetně našich žádostí, včetně negativních emocí, je něčím, co lze správným užíváním rozumu nejen ovládnout, ale opravdu vnítit, čili odstranit. S tím, že v tomhle uším jednom ohledu je stoické učení vlastně určitým vzdáleným předchůdcem toho moderního, velmi teda zúženého pojetí člověka ekonomického, homo economicus, jenže bezkrze racionálním agentem, který spěje za maximalizací svého dobra. Ten klíčový rozdíl je samozřejmě v tom, že pro stoiky dobro je něco, co s ekonomií moderním slova smyslu vůbec nesouvisí. Je to prostě jednoduše přísně chápaná ctnost, která je lidským projevem skutečné racionality a je lidskou stránkou veskrze racionálního celku světa. Nicméně, také stoikové samozřejmě připouštějí a sami opakovaně zdůrazňují, že, jak snadno vidíme, ta ryze racionální bytost jménem člověk se nechová úplně tak, jak bychom od ní patrně očekávali. A jak je tedy tohle možné, když neexistuje žádná iracionální složka naší duše? Podle stoiků se veškerá tzv. Iracionalita rodí vždycky jenom z rozumu sama. Jinými slovy, je to výsledek chybného souzení. Je to prostě intelektuální omyl, je to chybný krok samotného rozumu, přičemž sám rozum za určitých podmínek dokáže potom ten rozum, ten omyl nějakým způsobem identifikovat, začít opravovat. Ale znovu i ten omyl má jednoznačně stále povahu souzení, jehož jádro zůstává přirozeně a výlučně racionální, byť je tedy chybné. Potud mimo jiné slavná a v nedávné době a možná taky příštím příspěvku, to já nevím, ale udávám to podle názvu, Tereza Hrabová racionalita jako hodnota ve filozofii emocí, v nedávné době velmi diskutovaná koncepce emocí jako hodnotových soubů, což je původně koncepce stoická a další kulturu nedávných. Čili strach, třeba typický příklad stoický, není žádný stav nerozumné části mysli, není na něj nic iracionálního, je to prostě, jak říkají stoikové, naléhavé mínění, že mi hrozí blízké nebezpečí. Stejně tak zármutek není nic jiného než mínění, že trpím nedávnou ztrátou, což je mínění samozřejmě provázené duše materiální, jak jsme říkali, tělesnou kontrakcí, sevřením rozumu, naopak slast je mínění o přítomném dobru, jimž se rozum uvolňuje. Všechny tyto stavy jsou přitom prostě pravdivé a mají klíčově si sklon upevňovat sami sebe a rozvíjet se dále započatým směrem, pokud proti ním nepostavíme jiné a přesvědčivější úsudky. Samozřejmě otázkou je, proč vůbec k něčemu takovému, jako jsou tyhle ty omily, dochází. Já to nebudu líčit celé, tady na mě bylo mávání celý 10 minut, včetně diskusy, a to stihneme více než bohatě.
jde o to, že ty omily mají svůj počátek v jakýchsi bezděčných a v podstatě čistě tělesných reakcích na vnější podněty, které nejsme v řadě ohledů ochotní dostatečně zkoumat a korigovat. S tím, že těm vnějším podnětům se samozřejmě nelze nějakým způsobem vyhnout, ta naše reakce na ně je taková jako vlastně velmi minimální, není to na první pohled nic jako zvláštního, ale pokud ji nezačneme kriticky analyzovat, má jaksi spolu se upravňovat. Čili ty fatální momenty našeho života se odehrávají tam, kde si jich vlastně vůbec nevšimneme. Nejsou to žádné velké křižovatky života, velká rozhodnutí, kdy volíme mezi různými životními možnostmi, nebo dostojí taky žádný nejsou, protože všechno je striktně determinováno, ale je to něco, co má jaksi povahu té neustále rostoucí odchylky. Ta odchylka od toho rovného směru je zprvu nepatrná, ale samozřejmě po delší době se jaksi příslušně zvětšuje a my přestáváme být schopni již ten původní popud nějakým způsobem korigovat. Čili Seneca je asi autorem, který z těch pozdějších stoiků tuhle původní koncepci předkládá tak jako hezky pedagogicky v Pojednání o hněvu. Například ve druhé knize, cituji z třetí kapitoly, žádný z podnětů, které náhodně zasahují duši, ještě nesmí být nazýván pasio, což je vášeň, ale vlastně si ten negativní nereflektovaný stav. Ta nespočívá v tom, ten stav, že na nás zapůsobí smyslový věm, ale v tom, že se mu odevzdáme a propadneme tomuto bezděčnému hnutí. Jestliže někdo bledost, hřinoucí se slzy, sexuální vzrušení, hluboký povzdech, náhlý záblesk očí nebo něco podobného pokládá za příznak vášně a znamení duševního stavu míří se a nechápe, že to všechno jsou jenom tělesné vzruchy. I velmi statečný muž často zbledne, když si navléká zbroj. I tomu nejotrvalejšímu vojákovi se podlomí kolena, když je dáno znamení bitvě. Velkému vojevůci půjče srdce rychleji, než se vojska srazí, a i ten nejvýhodnější řečník má studené ruce, když se chystá promluvit. S tím se nedá nic dělat. To jsou takzvaná bezděčná hnutí, kterým se prostě nelze ubránit, tak jako to se nebude potom další příklad. Když někdo vystřelí ruku proti mimočím, tak samozřejmě sebou trhne. Důležité ale je bezprostředně tohleto nějakým způsobem tedy reflektovat a za pomoci rozumu si co si nejrychleji uvědomit, že jde skutečně jenom o bezděčné hnutí a že nesmím připustit, aby se vyvinulo například ve strach nebo v jinou si permanentnější potom dispozici našeho rozumu, kterou pak můžeme označovat za vášeň. Čili já vím, že když se bezprostředně na někoho rozhnívám, tak jde o představu a soud, že bych se měl pomstit a tak podobně, ale to je teprve to, co musím podrobit nějaké kritické analýze a naučit se tedy rozumově zvládat všechny situace tohoto typu. Čili ten nástup vášní je sám o sobě vlastně něčím, co nepatří do půdorysu rozumu ani těch vášní ještě samotných. Lidská povaha je skrze racionální. Ta má nástroje, jimiž jsme se schopni podle stojů těchto bránit, respektive analyzovat je tak, aby se nekumulovaly v naší duši a abychom se jich nebáli si do budoucna a byli schopni pohodě, byli schopni s nimi nějakým způsobem pracovat. Čili stoikové se samozřejmě domnívají, že rozum tečkajíc vnitřku dokáže ovládnout sám sebe a s ním tedy vlastně celý lidský život. Naopak, jak už bylo řečeno, ta platonská představa racionalita předtím je mnohem političtější, jestli se dopadne říct. Je to prostě představa nadvlády, permanentní, pokud možno, nadvlády jedné části duše nebo mysli nad druhou. Je to nadvláda v jistém smyslu silová. Ta nadvláda stoického rozumu je naopak, tak říkajíc, přirozená, je prostě automatická a je ve světě všude přítomná. Přičemž Platon i stoikové předpokládají, že vlastně rozvrh racionality v člověku a ve světě je v zásadě stejný. Rozdíl je jenom v tom, že u Platona svět nemá ekvivalent v nižších částí duše, co se tak dá říct. Má alespoň v některých platonských textech v nižší tradici svůj rozum, který podobně jako moudrý panovník celku světa prostě nějakým způsobem vládne. U stoiků nic takového není potřeba, protože rozum je tím jaksi jiterným půdorysem veškeré reality,
a mimo něj vlastně nic jiného není. Pochopitelně, a to je závěr, ta pojetí mají své jaksi paradoxní důsledky. Ten paradox stoické racionality je dobře znám. Stoikové sami to reflektují, pochopitelně, jsou si vědomi toho, že navzdory vlastně všude přítomnosti a rozumu ve světě i v člověku, ten ideál racionální a sebeovládající lidské duše je pro člověka, tak jak se vidí od dětství na základě vnějších pokudů až do dospělosti, je téměř, zdá se, nedosažitelným ideálem. A zároveň pro stoiky platí, že pochopitelně vše, co není tedy na 100% rozumné, jak si tváří v tvář racionální povaze skutečnosti selhá. Potud stoický výklad podstatné racionality člověka, zároveň neustále opakovaná slavná stoická formule, všichni lidé jsou blázni. A to navzdory tomu, že každý z nás je přirozeně a podstatně rozumný. Nicméně od toho ideálu se nějakým způsobem odchylujeme a jakákoliv odchylka je potom popsatelná, budeme-li chtít jazykem krize racionality nebo iracionality. A na velikosti téhleté odchylky, to je další z paradoxů toho stoického pojetí, vlastně nezáleží. Každý člověk, který není racionální 100%, může být popsán jako, jak říkají stoikové, blázen, řečeno běžným jazykem. Stoikové tohle přivádějí do morální teorie, to je známé, mají na to ten velmi názorný příklad hladiny. Hladina je něco, na co se jako plně racionální bytosti jaksi vynoříte a budete mít krásný náhled skutečnosti, a pokud nejste plně racionálními bytostmi, tak se samozřejmě nevynoříte na hladinu a utopíte se. A jestli se utopíte 2 cm pod hladinou anebo kilometr hluboko, je úplně mrtví, jste stejně. To je stoické vyznění dokonalého ideálu racionality. S tím, že pochopitelně v tom platonském pojetí jsou jiná paradoxní vyústění, mimo jiné proto, že vlastně i ty takzvaně racionální žádostivé části duše, jak už bylo řečeno, dokážou svým způsobem uvažovat a propočítávat cestu dosažení cíle, kterého chtějí dosáhnout, čili mají vlastně obdobnou strukturu uvažování jako rozum. Tím, čím se vzájemně liší, je prostě povaha cíle. Chtějí něco jiného, ale jsou stejně tak dobře vlastně vyzbrojeni k dosahování svého cíle. Čili výsledek těch obou pohledů na racionalitu není vlastně úplně jaksi očekávaný v tom světě, který je sice jenom částečně, ale nelečitelně nerozumný, to je ten svět platonský, tak myslíme zároveň rozumně i nerozumně, jestli se to tak dá říct. Ovšem naopak teda v tom plně a ryze racionálním světě stoické jsme, jak říkají stoikové, a jak už bylo citováno, prakticky všichni neustále blázni. Tak to je všechno. Poukázat na určitou analogii nebo paralelnost jednotlivce a společnosti, protože ta mnoha hnutí, která existují v člověku, existují téměř přesně stejným způsobem ve společnosti. Z čehož samozřejmě plyne ta představa společnosti, která je opravdu rozdělená skupiny lidí podle toho, jaký typ hnutí a jaký typ cíle v nich převládá. A zároveň představa toho, že ta společnost pro to, aby fungovala, tak potřebuje tedy správce, který víceméně odpovídá tomu rozumu. Ten se nesnaží vyléčit, tak říkajíc, všechny ty části společnosti, ale najít jim místo tak, aby mohly nějakým způsobem vzájemně fungovat. Čili ta společnost je nutně
zcela hierarchická v tomto ohledu. A tam existuje vlastně opravdu téměř jasné přičazení prostě mezi těmi částmi. Jako dobrá vláda je obdobná rozumu samozřejmě, typicky v ústavě, ale to i v jiných textech. Hněv je především armáda a všechno, co udržuje pořádek v obci. Žádosti jsou všechna řemesla, povolání, obchod a tak dále a tak podobně. S tím, že zároveň v ústavě najdete i často opomíjenou věc, protože je tam jenom velmi krátce uložená, že ta projekce funguje na spoustě rovin, včetně v jistém pohledu rovině lidstva celkově, protože, tak jako jsme to slyšeli ještě u Hegla, kde to opustí ta tradice, je tam představa určitého jakoby klimatického determinismu zároveň, čili jednotlivé části lidstva jsou více disponovány fyziologickými prostě okolnostmi k tomu, aby v nich přehlávalo to či ono. Samozřejmě vznětlivost převládá na severu Utráků, Egypťané jsou žádostivými obchodníky a ta část, kde se zdá, že rozum může skutečně dobře působit, je Řecko, to je překvapení. No, čili jo, tam je opravdu tato korespondence jakoby explicitní s tím, že tak jako společnost má jako obrovský počet členů s obrovským počtem individuálních jakoby uchylek, jestli se to nedá říct, tak to tež platí v každém člověku, tam jako tohle je řečeno výslovně. Nikdo nemá žádnou jednotnou svoji vlastní přirozenost, tam je prostě konglomerát těch nejrůznějších lidí, tak jako společnost, v které žijeme. Ale dá se tenhle ten model jako ty silového ovládnutí nerozumu přeložit do struktury společnosti. Už to jim to moc nejde. A nezdá se, že by se o to někdy vlastně úplně snažili. Tam jako mezi tou rovinou individuálního lidského rozumu a tou rovinou celosvětovou je společnost jako takový určitý víceméně přírodní útvar někde mezi, který má prostě svá specifika, tak jako jiná společenství živých bytostí. Samozřejmě je polem, kde má rozum působit, je tam celá rovina jakoby prakticky etická, ale není založena v nějakém smyslu něčím, co by odpovídalo samotné racionalitě na úrovni té společnosti. Tak prostě se vyvíjí striktně v souladu s tím, na jakém jakoby individuálním stupni rozumnosti jsou její jednotliví členové a samozřejmě kdo zrovna vládne, hraje jistě velkou roli a tak dále, ale je to mnohem méně propracované než v té platonské tradici. Stoická filozofie v tomhle ohledu vlastně nemá žádnou politickou filozofii toho typu, který najdeme vlastně v platonismu a tak dále. Je tam třeba i dál kosmopolitismu. To je samozřejmě ten, co v platonismu zase není možný. Každý rozumný člověk je roven všem jiným rozumným lidem a všichni jsou primární občany, nikoli své obce nebo svého státu, ale občany světa. Jestli někdo takový reálně existuje, stojkové nevědí, to není jisté, ale kdyby to tak bylo, tak tohle je to, co hraje ten prima obec, je zcela jako důvodná, jestli se to tam dá říct. Nevím, jestli je to odpověď. Další se hlásil doktor Švec teda. Mě by zajímalo, nakolik můžeme opravdu sotožňovat dnešní pojetí vztahu racionality a iracionality, jak bylo prezentovaný tam na těch vyšších kognitivních psychologií, třeba s tím platonským. Já si myslím, že ty gesta oddělení rozumu a nerozumu jsou různý v dějinách filozofie a vždycky se na ně zapomene, jak byly provedený a vždycky se trochu odhaluje v kontingence toho, že každý rozum, aby pochopil sám se, tak od sebe něco musí odstrčit. A ta krize racionality pro mě je zejména tam, kde si rozum uvědomí nesamozřejmost toho gesta, nahodilost, kontingentní charakter toho oddělení od svého protějšku. A u Platona k něčemu takovému dochází tam, kde ve Fajdrovi, který by si úplně vynechal z toho svého rozvrhu, možná protože to vůbec nesedí vůči čemukoliv, co bychom našli dnešní kognitivní psychologii, když rozdělujeme rozum od nerozum. Protože ve Fajdrovi máme šílenství jako něco cennějšího, než nějaká běžná rozumnost, nebo instrumentální, třeba božské vytržení, tedy ta posedlost, inspirace, básnictví, zamilovanost, hnát se za tím svým bohem, tak to všechno je pro Platona něco vlastně rozumnější, než jenom nějaká mrzká racionalita, která by třeba maximalizovala zisk. Těžko říct. Takhle, já jsem nechal Petra milion dalších věcí. Petr se trošku zvláštní jednak, protože je to jedinečný text. Vy chcete, abych nic neříkal? No, úplně ne, tak ještě ten třetí stihnem, ale... Ne, je to jednou,
na to, co jsem chtěl říct, samozřejmě. Že Platón, ten Phaidros je a celá ta pasáž o tom učitelství je vyláděna tím, že je to něco jako jedinečného, protože vlastně není žádný jiný řecký autor, není jiný řecký text, který by v jakémkoliv smyslu takhle obhajoval teoretický šílenství, ale je velmi specifický. Je to šílenství, jehož původci jsou přímo bohové. Čili není to něco, co by vycházelo z toho půdorysu lidské duše jako takový. Tedy jenom půdorysem, který umožňuje toto nějak jakoby realizovat, k ničemu dobrému, to zdá se ani ve Phaidrovu příliš teda nevede celý ten obraz toho vstupu duši, je extrémně bizarní, je to obraz boje, to, co ty duše dělají, ještě se vlastně berou. A je jasný, že i pro Platóna, proto v dialogicích, jako je třeba ustava, na rozdíl od sympozia, je jinak orientovaná tematizace, která umožňuje nějaký překlad do té sféry obce nebo státu. Což typicky jako sympozio nebo Phaidros úplně vynechávají, protože to prostě nejde. Tam je opravdu braná v úvahu čistě jenom ta rovina toho jedince. A na ty si myslím, že to tak jako funguje trošku podobně jakoby v ústavě, ale ta motivace nebo ten vrchol, z kterého potom vychází nějaký celkový působení božský nebo něčeho takového, je teda vyčlen úplně jinak v těch textech samozřejmě. A jinak, co se týče těch současných textů, samozřejmě, že jako v detailech je to vždycky jiný, ale takhle řeší se tam podobný problém, který řeší i Platón v ústavě a který bude řešit filozofie po celou dobu, protože tematizovat jako vnitřní strukturu racionality nebo emocí bez jejich vnějšího překladu je téměř jakoby nemožný, s tím, že zároveň analyzovat to jenom na základě jednání druhých lidí je vlastně nedostatečný a analyzovat to na našem vnitřním náhledu do sebe sama, kde jsou emoce, to je taky nedostatečný, protože nejsme schopni poznat sami sebe, my prostě se fatálně míníme, kdykoliv jako soudíme věci podle vlastního vnitra, tak to jako končí špatně. No. A podle ostatních to taky nejde, takže ty modely tak uvažují prostě ty dvě věci. Já jenom velice rychlou otázku. Když tady vymezel tyhle ty dva modely, tak pak ti můžeš jako dodat k tomu jako spoustu ven, který trošku jako nejdou ani do jednoho, ani do druhého, ale jako jsou filozofové, který se docela dobře dokážou pohybovat jakoby v obou těch světech najednou. Mně napadá jako Spinoza, který vlastně na první pohled dílí spoustu charakterů těch rysů se stolikama, co je teď víceméně racionální, učený, ale chvíli, kdy dojde jakoby k analýze, a teď nemyslím třeba pátou knihu, no, ale když dochází analýze afektu a vášní, těch druhých, třetích knize, tak tam je evidentní, že rozumění něco, co stojí jakoby nad těma vášněma afektama. Ale jde prostě o ty afekty vášně, které prostě jdou, tady jde jenom o to vstupňovat tu moc jakoby jednat, konec. Ale rozum tam přece není chápaný jako nějaký jako rozhodující princip, který by jako ovládal přímo tyhle, ty řekněme, tělesný. Jo, bys tím nesouhlasil teda vůbec. No já bych s tím souhlasil, ale vidím, že z toho, co říkáš, je Spinoza stoiker vyšitej. A myslím, kde je, myslím, že není Platonin vůbec. Že kdyby se píš jako analyzovali ty texty, i to stoický pojetí podrobně, tak se ukáže, že je tam mnohem větší blízkost Spinozovi, těm stoikům u Spinozy. Jsou autoři, kteří se explicitně pokouší obě pojetí smířit, už v antice, Poseidonius a další, a potom hlavně v 16. století, ale začal